Takže zdarvíčko, já jsem Kobylon a v dnešní rychlovce si ukážeme, jak namalovat kruhové logo s přechody. Takže jako první, co uděláme, je, že najedeme do levého rohu obrazovky, kde je naše menu. V tomto menu si vybereme nástroj kruh a protože budeme pracovat pouze s obrysy, vyškrtneme celou výplň. Tak, teď poznáme, že pracujeme pouze s obrysy. Najedeme si do levého rohu pracovní plochy, zmáčkneme Shift a přejdeme do druhého konce pracovní plochy. Tak a namalovali jsme kruh. Potom, jestli budete chtít, tak si můžete i nastavit, jak má být kruh tlustý. Bude stačit 2 body. Tak. Teď si rozklikneme kruh, zmáčkneme Ctrl+C, potom Ctrl+V a nově nakopírovaný kruh zmenšíme. Uděláme to pomocí klávesy Shift. Nově zduplikovaný kruh umístíme na velký kruh tak, aby se dotýkal jeho vnitřní strany. Skopírujeme si menší kruh a uděláme to samé, akorát na opačnou stranu. Teď celý kruh označíme, vybereme nástroj pro tvar a sousedící strany spojíme. A teď vyplníme výplň přechodem. Totéž provedeme s výplní na druhé straně a zrušíme obrysy. Přechod ještě upravíme. A hotovo. Máme kruhové logo s přechody. Tak doufám, že vám tento tutoriál přišel užitečný. Budu rád, když mi dáte like, odběr a zvoneček, aby vám neuteklo nic nového z mojí tvorby. A budu se těšit zase příště.